Však ty pičo, jaká kamera, teď je tohle to jenom audio. Pardon, tak teda zvuk? Jo, jede, 1, 2, 3, 1, 2, 3, vole, však to slyším, ne, mám to ve sluchátkách, ty pičo. Dobrý, drahoučku, nemusíš mi hned nadávat. Spusťte muziku a akce! Dobrý den, odpoledne, večer, anebo noc. Tady Matsuda, osobně u treku intro. Dělal kurva tenhle debilní efekt. V tomto tracku intro vám tak nějak zlehka popíšu, co si poslechnete v tomhle tom EP za tracky, i když je to podle mě track, který stejně každý přeskočí, takže tady udělám úplně zbytečný effort u toho. Ale to je mi jedno, dámy a pánové, víte proč? Já to tak stejně udělám, protože vás mám moc rád. Fakt vás mám moc rád. Takže první track pod intru, který si poslechnete, což je track číslo 2, se jmenuje Chcípám z dnešních teens, kde rapuju o tom, jak mi dnešní teenagery prostě kurva vadí. Čuráci, neumíte se oblíkat, naučte se oblíkat do prdele, vypadáte jako klauni všichni a ještě se chováte tak strašně, prostě proč musím být ta jediná alfa mezi teenagerama v České republice. Další track, který si zaslouží podle mě asi nejvíc views, protože samotný název už může vypadat docela klikavě, tak je track číslo 3, Two Gays, One Cup. Nebudu vám přesně popisovat, o čem je tenhle track, protože díky tady tomuhle tomu intru by jsem zkazil celé gro a celé téma toho tracku, takže si ho běžte hnedka teďka poslechnout, ať víte, o čem je řeč. Track číslo 4 je Mimo záhod, což je jednoduše příběh o klukovi, který se jednou docela špatně vykakal. Jeho řitní stolice tak trošku řekla, že ne, to hovno prostě nepůjde do hajzlu a rozpláclo se o zeď, i když na tom hajzlu seděl. Šlo o neznámou šambalovou magickou auru, která... Přestan to tak natahovat a trochu to urychlí. Ale... Já prostě dlouho mluvím, já se omlouvám. Dobře, režie mi řekla, ať to zkrátím, takže jednoduše řeknu to asi takhle. Track číslo 6, Prdy tvojí mámy, je jednoduše o prdy tvých mámy. A to jsem řekl naprosto špatně, ale to je jedno, protože stejně tady všichni na všechno pospíchají. Takže proto ti doporučuji, aby si poslechl track outro, protože tohle je track, který si chceš jednoduše poslechnout během doby, kdy prostě nepotřebuješ pospíchat. Ano, přesně tak. Jde jednoduše o ambientní zážitek, který ani nevím, jak dlouho trvá, protože to ještě v tuhle chvíli nemám hotový. Dobrý, to je všechno z tohohle intra. Tady bych to končil. Ahoj. A můj režisérský tým se s vámi taky loučí. Čau, tady Honza Rýža. Ahoj. A tady Honzík Bedňák. Ahoj.